Billy Watts na stanici WZY. Dnes v noci mým hostem ve studiu Lev Sergejevič Teremin. Přijel k nám z Ruska, někteří z vás ho možná znáte z plakátů a karikatur, které se poslední dobou objevily tady v Americe. Každopádně v New Yorku vzbudil pořádný rozruch. Dobrý večer. Dobrý večer. Naším úkolem je veřejnosti představit váš hudební nástroj Teremin Vox. Teremin Vox. Promiňte, Teremin Vox. Já jen prozradím, že je to jediný nekontaktní hudební nástroj na světě a hraje se na něj tak, že zvuk se stahuje, dalo by se říct, přímo z éteru. Nemám pravdu? Přiblížně. Tento nástroj začne brzy vyrábět firma RCA Victor a příští měsíc by se měl objevit na pultech. Já tady už jeden prototyp mám. Musím uznat, že je to velice neobvyklý hudební nástroj, ale nebudu prozrazovat víc. Nechám promluvit vás, pane Teremine. Takže jedná se o experiment, ale jestli vyjde, mohlo by to znamenat změnu v celém pojetí hudby. V jakém smyslu? Teremin Vox je velice... Je to demokratický hudební nástroj. Co si pod tím mám představit? Je to nástroj, na který může hrát každý. Na ostatní nástroje, ne? Ne tak docela. Dejme tomu, že ruská revoluce v 17. roce zrušila nerovnost mezi lidmi. V praxi ne zcela, ale teoreticky ano. Následovala pak pozemková reforma, kolektivizace, znárodnění průmyslu. Pane Teremine, tohle je katolické rádio. Ano, ale stále nám zde ještě zůstává poslední nerovnost mezi lidmi a tou je talent. Budeme-li naprosto důslední, pak musíme vnímat talent jako něco, co činí lidi nerovnoprávné. To je pozoruhodná úvaha. A z tohoto hlediska je směšné, aby provozování hudby zůstávalo i nadále v rukou hrstky vyvolených talentovaných umělců. Chcete říct, že hudbu má mít právo provozovat i člověk, který proto nemá od Boha žádné nadání? Ano, to je filozofie našeho nástroje. Teremin Vox znamená konec aristokratického pojetí hudby. Setře rozdíl mezi virtuózem a náhodným příležitostným hráčem. Děláte si legraci? Vemte si například mne. Přišel jsem dnes večer sem do studia, abych zahrál na Teremin Vox a přitom proto nemám nejmenší nadání. Jako hráč na Teremin jsem průměr. Tomu nevěřím. V našem elektrickém orchestru jsou čtyři muži a z toho jen jeden, Josef Schillinger, hudbu studoval. Ostatní jsou samouci. Jsou to lidé, kteří nemají pro hudbu žádné nadání a přesto hrají. Prostě proto, že se tak rozhodli. A jak jste s tím vaším orchestrem úspěšní? Na naše koncerty chodí tisíce lidí. Protože to jsou zároveň komunistické mítingy.